Raz. Vidíte to? Dva. Kde mi končí noha? Končí mi ta noha tady, nemůže mi končit tady. Se třeba mít takhle odpálí a já spadnu sem. Když mi odpálí, tak nemůžu skončit tady. Je vám to jasný? Jo, tak si do té nohy trochu poukněte. Od toho tak... Jo, holky, musíte tam mít kontakt. Ne půl metru předtím. Ne. Sem, půl, tady. Když tam je kontakt, tak potom vidíte, že nemáte šanci. Takhle stojíte a pokud mi neukážete na kouři. Jo? Ano. Jo? Druhá strana. Hop. A jdeme. Raz. Jo? Raz. Dva. Půl. Tak. Druhá varianta na zobcovi. Ano? Tady chvilku si dejte sem, zde máte krásně prostor do boku. Bum. Jo? Ano. Sem. To samé je s tom bokem, úplně to samé. Jo? Tak akorát tam dělám, že to je to. Opět padá sem a dávám tam do té techniky. Vy to znáte. A už to znáte.